Bambus lidi, tady všichni z Microboxu a já vás vítám u pořadu Mod. Tedy řekl bych, že to je pořad Mod, já nevím, jak to House nazval. V každém případě dnes se podíváme na mod Hack slash Mine, což je mod, na který jsem náhodou narazil při vybírání nových modů do mé úžasné série, která se chystá, ale než začne, tak se můžeme trošku podívat na tenhle mod, protože vypadá velice zajímavě. Je to v podstatě takový RPG mod, něco jako, nevím, dalo by se to přirovnat třeba ke Skyrimu v Minecraftu. Takže já myslím, že to bude velice zajímavé. V začátku si máme vybrat rasu, tohle na vás vyskočí hned po tom, co si založíte svět. A já jsem se rozhodl, že budu Steve, pokud chcete, stáhněte si to, přečtěte si to, nebo si to pauzněte, já se vám tady na každém na chviličku zastavím, můžete si to přečíst, není tam nic zajímavého. A já budu Steve a nejspíš budu i Warrior, neboli bojovník, protože to mě prostě láká. Tak, teď se to jaksi kouše. Au, a máme to opravdu na hlas. Tak si snížíme zvuky ještě. Necháme to na normální obtížnost a koukám, opravdu se to seká. Tudíž, já teď na chviličku vypnu nahrávání a pak se vám nahlásím, až se to tady trošku porovná. Tak jsem zpět a už je to celkem v pohodě, řekl bych, takže útočte na nás nějaký slime. Naštěstí je docela slabý. Spadl nám další meč a ono je z něj víc slimeů, fajn, to zůstává stejné. Jak vidíte, zobrazují se nám damage, což je velice zvláštní. Tady zabiju ještě krávu. Zajímá mě, jestli z ní spadnou taky stejky. Pojď sem. Umři. Wow, to je těžké zabít krávu. Spadly nám i stejky. Tady jsem se jaksi dostal do svého inventáře, tady máme všechno možné, je to opravdu zmatečné. Mám asi nějaké body na rozdělení, nebo nevím, proč je tady ten plus. Ne, tak nemám body na rozdělení, smůla, to je síla, bla bla bla, samé různé staty. A tady máme nějaké skilly, tady jsme dostali obyčejný meč, což je fajn tady, proč ne. A tady máme nějaké skilly a já nevím, jak se přepíná na skilly. Shiftem. Co to je, co to je? Co to je pro Krista Naga? Zabil jsem to v každém případě, dostali jsme sekeru. To je jakože útočná sekera. A já jsem Warrior, takže tohle bych teoreticky mohl používat. Proč ne? Zkusíme to potom, tady nějaký Raptor pro Krista. Měly by tady být nějaké dungeony, protože pokud bych měl jenom takto zabíjet něco na povrchu. Tak to se mi ani trochu nelíbí. Au. Parchante, i když ono už tak je to evidentně docela náročné. Tak, tady máme další Nagu. Tak zabijeme Nagu. Já bych rád zkusil nějaký svůj skill. Co je toto? Něco jsem si zapnul. Udělalo to takový bubnovací zvuk. Já nevím, asi nějaký štít. Počkejte, my si to můžeme přečíst. Zakřiči. Takže někoho naštvu. Ahoj Enderman, no tak nic. Tady co to je? Tohle si přitáhneme nepřítele. Toto je... tohle je, že do nich naběhneme, do nepřítele, a tohle je nějaký točivý útok. Ten Enderman se mi ani trochu nelíbí, já se ho totiž lekám. Ahoj Bambulo. Ne, zabijeme tady Nagu. Zkusíme na ní použít toto. My do ní takhle naběhneme. Tak jo, proč ne? Jak vidíte, dole máme životy, je to úplně jiné od normálního Minecraftu. Zombie koukám nehoří na denním světle. Proč ne? Nevím, jestli platí pořád critical hity. To jsem ještě jaksi nevyzkoušel. Tady máme první dungeon, koukám. Mně se líbí, jak on jakoby také plácá tou svojí ručičkou. Critical hity asi nefungují. Tak já se tady schovám. Dostali jsme nějakou... my jsme dostali kouzelnickou hůlku. Nepotřebujeme. Pojďme se podívat tady do toho prokletého dolu. Tamhle se nám narodil pavouk. Ale tak, proč ne? Já jsem na něj použil kouzlo. Vezmi si krumpáč, OK. Dvoječka evidentně nefunguje. Což se mi celkem nelíbí. Ahoj slimíku. Nemůžu měnit zbraně pomocí tlačítek nahoře. Což mě trošku deptá, to bude nejspíš někde v nastavení. Tady máme nějaké botky. Máme boty. Proč ne? A já se zkusím podívat do nastavení. Tam tada. A proč mi nejde použít toto? Tady. Jedna, dva. V každém případě to nefunguje, což mě trošku mrzí.
Protože na to jsem opravdu zvyklý. Ale takhle to taky nefunguje. Tak nevím, co to jako je. Teď držím shift a takhle se to vy... Ne, to se mi nelíbí. No to je jedno, nebudem to řešit. Takže bychom se tím zabývali, to jsem nechtěl udělat. Teď jsem si to vyfotil, paráda. Ale v každém případě, teď jsem udělal level, koukám. Tak ještě zabijem slima. Ahoj. Umři. Dej mi sekerku. Ano. Zkusíme potom sekerku i... Protože, proč ne? O tomhle modu jsem si popravdě vůbec nic nezjišťoval. Je, spadly mi kalhoty. Takže, vážně nevím, o co tady jde. Ale, koukám, udělal jsem level. Tudíž, předpokládám, že si můžeme přidat nějaký bodík. Tohle vůbec nemáme. Což je jaksi pohyblivost, řekl bych. Inteligenci nepotřebujeme, tohle taky ne. No, to se celkem bude hodit víc many. Toto je život, toto je síla, což nám by se mohlo hodit. Ještě máme 4 bodíky, tady je to. Já jsem hledal, kde to zjistím. Tak si přidáme tady na manu, protože tu používáme na kouzlení a tady do života. A jednu i do obrany. Tak a koukám, skilly zatím nemáme na výběr žádné. Tak já si takhle zkusím jaksi přehodit asi skilly. No ono to je jedno, stejně potom jenom zmáčknu shift a vyberu si, co chci. Oh, tak on jak je tady teď ten spawner, tak to jsem trošku nevychytal. Protože, to jsou level 4 už, no jo. To jsem trochu nevychytal, protože už se jich tady narodila spousta. A já to teď musím povražit, i když aspoň si trošku nedělám levely. Tak chudáci, spadnul mi luk. Tak proč ne? Tady máme asi nějakého bose. No jo, to víte, že je to boss. Au, nekousej mě, ty lumpík mrňavý. To se mi vůbec nelíbí. Tak, počkej, musíme zabít tady ty cuby. Tak to jsem možná neměl dělat. I když to bylo celkem účinné na té malé, na ty malé parchantíky. Ahoj kluci, je tam truhla, takže se bude rozhodně hodit. Dal jsem critical hit. Nevím, jestli funguje tedy skákání. Au, ale už mě koušou i ty malí parchantíci. Tak, critical hit je zřejmě náhodný a ne jenom, že si vyskočíte a dáte jim hnedka spoustu damageů. Tak, docela se nemůžu dostat dovnitř, protože jich je opravdu hodně. A zvláště, když zabiju toho velkého, tak spadnou další malý. Paťane. Tebe zabijem. Mám už celkem zničený meč. Au, nekousej mě, zlobí šlumpy. Tak. Tady ty malé tady můžeme nechat skákat ve vodě a vrhneme se tady na toho. Protože to je největší boss ze všech. Já doufám, že tohle zničím, než na mě doskáče. Au. No, tak to jsem nevychytal. Umři. Tak, já na ně používám i skilly. Pokusím si změnit tady na toto. Wow, to je ale silný útok. To se mi líbí. Tak a z něj spadly další dva, ale to už jsou jenom slimové. Z něj ho spadlo. Brnění. A to je velice pěkné. Tak umři. Kdybyste někdo věděl, proč mi nejdou mačkat ty tlačítka, myslím na číslice. Nekousej mě, zlobíš. Číslice na klávesnici, a nemyslím tím numpad. Myslím tím normální čísla. Takže mě docela bolí ruka z klikání. Tak bych byl velice vděčný, kdybyste mi sdělili řešení, protože je to celkem otravné. Ahoj maličký. Tak, já tě zabiju. Pořád se musím točit kolečkem, dá se to samozřejmě zvládnout. Tak, co my tady máme? Máme tady, krásné brnění. To si nechám líbit. Tady máme nový meč, protože tenhle už je celkem zničený, tebe nechci. My můžeme craftit. Tak to je pěkné. To se mi líbí. Tady máme, a tady máme nějaký super úžasný předmět. Máme i kompas, který nevím, k čemu mi bude. Tak, luk a tak dále můžeme uklidit. A my máme nový level, proč ne? Takže přidáme si nějaké body do síly. I do tohoto. A jeden do života. Proč jsem si přidal do inteligence? Nevím, jsem hlupák. I když ono to přidává ke kouzlům, takže se nám to bude hodit na tohle, takže i to využijeme. Tak, počkat, tady je truhla, já bych na ní zapomněl. Dostali jsme 2 kosti. A nějaký kouzelný prsten. Jak se berou hrsteny? Takhle se berou hrsteny. Nevím, na co mi budou kosti, ale tohle je příjemné. Tak, zemři. To je silné. Tak je pobijeme. Koukám, tamhle je nějaká díra, ne?
Nebo to je tady všude jen tak jako náhodné díry. Tak, z tebe mi spadly kalhoty. Myslíte, že bych měl takhle mlátit všechno, nebo to zkusit jen tak občas proběhnout i? Protože to je podle mě zbytečné. Tak, koukám, nejde se tady krčit, můžu si přiblížit na to akorát. Zkoušel jsem se jen tak přikrčit, tak. Tady to taky nepotřebujeme. Chtěl by to nějaký obchůdek, abych mohl už věci prodávat. Protože jich mám trochu moc, hop. Hop, tak. Co máme tady? To je nějaká láva. Můžeme kopat normální bloky. Můžeme kopat tyhle černé bloky. Takže to je fajn. To jsem rád, to se bude hodit. Ahoj, myšičko. No, já doufám, že nespadnu. Tak, umři. Umři, umři. Zlobíš, myško. Škoda, že to nemá vlastní zvuky, ty mobové. To by bylo podle mě úžasné. Au, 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 au. Ty parchanti mrňaví. Nechte mě být. Ne, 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 ne. Oh, fuck. Já chci tohle použít. Já chci vyskočit. Tak to není moc milé. Au. Takže asi tak. Já tady můžu pozabít tyhle parchanti. To jsem trošku nevychytal. Tady je nějaký úžasný boss opět. Který by mohl dropnout spoustu zajímavých věcí. Já jsem zrovna málem umřel, což nebylo moc milé, věřte mi. Byl jsem tady takový malý infarkt. Nepadej do lávy, pojď sem. Ano, spadly na mě tvoje kalhoty. Což není nic extra, ale dejme tomu. Tak, jak my se odsud dostaneme? Použijeme náš skill, který je velice užitečný. A mě štve, že se nemůžeme krčit, tady není. Jo, já už jsem na to přišel, já jsem si vzpomněl. Ne, je tam Cčko dané na plížení, abychom nespadli z bloku. Umři, myš blbá, co mě furt schazují. Tyjo, koukejte, co tady toho je, já jsem tady asi trochu uvízl. Au, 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 au. Dobře, teď jsem dement trošku a spadl jsem sám. Ale tak. Jak to, že oni nespadnou? To není fér. Neříkejte mi, že jsou tak chytří, že by nepadali. Tak, já vás všechny pobiju. A už doufám nějaký lepší úspěch, protože zatím se mi moc nedaří. Tak. Je to opravdu těžké, musím říct. Já si zkusím zavrnout takhle. Ne, ale ne, to jsem nechtěl. No, teď jsem si je všechny zabil. OK, to se omlouvám, to jsem doopravdy nechtěl udělat. Chtěl jsem si dát jenom easy, ale řekl jsem si, kašlu na to. Jdu do sebe. Au, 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 au. Zlobíš? Zlej, raptor. Tak, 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 všechno to tady vymlátit. Kopej rychlejc pro Krista, jde ti o život. Ježíš, já jsem to říkal. No, samozřejmě. Budeme držet Cčko. A zkusíme to vykopat takhle ze spodu. Tak, to bude řešení, to bude ono. Děkuji. Tak, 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 takhle se jich zbavíme. To jsem rád, že už jsem se zbavil těch spawnerů. Au, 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 tady někde ta myš pořád, já to vím. Mám jenom 30 životů. Takže jak se mi vrací životy? Časem, když na mě nic neutočí, dobře, to beru. Tak, tady bych si mohl natěšit nějaké ty bloky, protože bloky se asi budou hodit do takovýchhle místností s lávou. No dobře, nechal jsem je spadnout. A třeba už jen tady na přelezení se mi to bude hodit. Ahoj, já chci... Proč mi nefunguje ta jednička? Ach jo. Já vás všechny poschazuju do lávy, co vy na to? Tak, umři. Zemři. Tak ale. Tak. Tihle maličci už tam popadají. OK, hop. Spadni. Umři. Zemři. Tak. Spadla nám nová tady ta lopata. Nebo palice, nebo co my to máme. Já bych to tady měl už zase zničit. Jo, pojď sem. Ty malý slimík. Au, teď jich je hodně. Kde mám otočku? Zabil jsem je všechny. Au, to byl mocný útok. Au, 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 au. Já chci jedničku, proč musím točit? Ježiš, to nevychytané. Tak, tak, tak. Jestli to snad nastavím na tlačítko na myši, abych... abych jaksi mohl přežívat. Protože tohle je docela útrpné. Tak, počkejte, zkusíme to. Hnedka udělat jen tady zničit ty spawner. Je, a spadl mi kamenej, tady ten mlátič. Plus jedna wisdom, tohle mi přidává attack speed. Oh, tohle mi přidává věcí.
Ale to stačí, když to mám v inventáři, nebo jako jak? Když to mám vybrané, tak mi to přidává. Oh, tak to je zvláštní, ale proč ne? Co nám ještě spadlo? Spousta luků. To asi nevyužijeme. Já nevím, můžu střílet z luků. Těžko říct. Tak, tohle si uklidím, uklidím, uklidím. Tenhle je opravdu dobrý, musím říct, ale tenhle se mi líbí víc, protože má větší damage. A to já celkem potřebuju. Tak už mám skoro zničené bodky, ach jo. Takový zvláštní boty jsem dostal. Nebo jako musím říct dobrý. Tak já takhle, hop. Ale ne, žádnou takovou další místnost už nezvládnu. Tak pojď sem, já tě zabiju. Ty pavouku, jeden. Lumpe, to je škorpion? Wow. OK, když říkáte. Au, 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 Tohle je docela nepříjemné. Tak, a škorpione, nech mě být, nech mě být, nech mě být. Umři. Tak, tak, tak. Au, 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 ne, já jsem hodný, prosím, prosím. Škorpion, ne, vypadni, odsaď, zlobíš. Tak, teď se jeden narodí, že? Teď se jeden narodí, hlavně ne za mnou. Tak, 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 hodil by se mi třeba kamenný krumpáč. Ah, zničili jsme ten spawner. Kam máme jít dál? Odsaď jsem přišel, nebo ne? Hop. Já už nevím, odkud jsem přišel, takže to je trošku problém. Tamhle odsaď, tady odsaď jsme přišli teda. Tak, hop. Umři. Nepotřebuji vaše expy. Tak, ukopat. Tady spawner na slimy. Tak, tak, tak. Pokračujeme naší epické výpravě. Ahoj, Raptor, kdo to tady osvítil? No, děkuji v každém případě, protože tady to se asi nespawnuje, když je to osvíceno. A nad náma teče všude voda. Je, podívejte, my máme minimapu. A já jsem si to všimnul až teď. Ach jo, tady je někdo chytrý, ježichu. Takže teď jsem si všiml, že tamhle nahoře je minimapka. Akorát nevím, jak se ovládá. Nějakými tlačítky nejspíš. To je jedno. Tak, počka. Já si tady vezmu pár točí, ty se budou určitě hodit. Tady je zbytečně moc. Tak, pojď sem. Tak, hodný chlapec. Tak, tak, tak. A teď tady pobiju ještě tvoje kamarády, spadla mi zase kouzelnická hůlka. Proč ne? Tak, tebe zabiju. Protože jsi zlý spawner. Au, nekousej mě, ty malý lumpe. Nech toho. No, lechtá to. Tak, o můj bože, to je super úžasná. Ta, a já nejsem samozřejmě mák, tak už to tedy bývá. To mi je jasné, tak. Proč mi nefungují ty tlačítka? Víte, jak mě to deptá? Dám si tady nastavení. Nastavení a tady toto. Nemůžu tenhle čudlík. Ach jo, tak to mě štve. Jedna. Proč nefunguješ samo o sobě? Ua. Tady ty tlačítka prostě ta hra nesnímá evidentně. Tudíž kvěčkem zahazujem, to se mi nehodí. X je takový tlačítko, které nepoužívám, tak. Takže si tady dáme X. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak a nyní kdykoliv zmáčknu X, tak se mi takhle vezme ta moje kouzelná mlátící věc a budu moct vraždit i z nepřipravených pozic. Za což jsem velice rád, to je nastavení, kterého si vážím. Tak, sem si dám blok pro jistotu. Načkneme si X. Teď jsem málem hapal trošku. Hop. Tak, hop. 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 A hop. Wow, teď jsem to vám přeskočil. Až tak dobrý jsem. Tak. Tak fajn, teď by se mi hodilo dostat se nějak sem. Hop. A tak, hledáme spawnery. Viděl jsem, že tam jeden je, takže ten zničíme. Tady je. Ahoj. Co pak se z tebe rodí? Přiznej barvu. Co to je? No a nevím, nebudu to zkoumat. Ale je. To jsem nechtěl. Wow. Umřete všichni. Zemři. To je nějaký démon. Zemři. Zemři. Nelíbíš se mi. Malí parchantici, tak. Dostali jsme nějaké brnění a boty,
Což jsem teda čekal, že z bosse dostaneme mnohem lepší věci. Tak, my ještě jsme neudělali level. Teď už to jde celku, celku hodně pomalu. Ale co, mně je to celkem fuk. OK, kam teď? Spadl jsem někam dolů, ze zhora. Od tam teď se většinou padá dolů. Tak počkejte, my použijeme ten náš kouzelný skill, tady to nefunguje, op. Tak, to by šlo. Takže odsaď já jsem přišel, ne? Od tam teď. A kam mám jít dál? To je ale magicky... to už je jako všechno, asi celý dungeon, já už jsem ho asi prošel. OK, já jsem čekal nějakého velkého bosse nakonec, protože tady už vážně není kam jít. A jak tak koukám i na tu minimapu, tak tady tak už vážně nic nenapadá. A my se můžeme bránit, ježišmarja. To je objev, ježichu. Styď se. Nikdy jsem si nezvykl na to blokování, které přidali do Minecraftu. Tak a jdeme zpátky. Třeba tady najdeme něco, co jsme ještě vynechali, a i když o tom pochybuji, jak tak koukám na tu minimapu. Ahoj, tady je raptor. Tomu se budu snažit vyhnout. Tady hop, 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 tak, tady to převěneme, no tady bylo místo utrpení, rozhodně, tak, hop, hop, se podívám, kolik máme času, takže, já se teď asi musím dostat ven, hop, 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 tady je ta truhla, naše první a jediná, kterou jsme zatím našli, si asi můžeme i vzít, ale k čemu by nám to bylo. Tak, já bych teď rád našel nějaký způsob, jak co dělat s těma věcma. Můžu si zkombinovat, třeba že bych se dal tyčku k tyčce, tak to nefunguje, teď jsem zklamaný. Tak, každopádně, tady na mě útočí raptor, čehož už se nemusím bát, a ty na mě teda taky útočíš, bambulo, což mě nějak extra netrápí, když ty máš spoustu životů. Tady jsou všude endermeni, wow. Co tady děláte? Hele, nech si toho. No, zabil jsem tě a můžu se jednou teleportovat. Au, hele, brzdí, jo? Tak, a tady máme Nagu. Tady jsou všechno, bambulové, neschopní, tak. Ani si tady akorát dělám maximálně tak level, i když ho nepotřebuju. Tak, kde nám začíná nějaký dungeon? Tady přímo pod námi je jeden, ne? Tam jsem teda ale byl, musím říct. Tedy alespoň myslím. Jo, takhle to ukazuje. Já jsem dement. Koukám na tu minimapku, tam se byl E jako East a já jsem myslel, že mám zmáčknout E. A zobrazí se mi mapa nebo tak něco. Co znamená jeskyně? Řekněte mi, nevíte někdo do komentářů, jak najít další dungeon? Protože upřímně tenhle jediný jsem našel úplně náhodou. Přišel jsem na něj prostě, že tak jako... Že jsem šel a najednou byl přede mnou. To byl takový přímo u spawnu, takže... Hele, tady je nějak moc. To není pěkný vůbec. Bláznivá otočka. A znovu bláznivou otočku. Tak, otočka mi šla. Au. Tady to pozavím. Sice jsou malé levely a dávají mi prd damage, ale... Je to otravné a jich spousta. Což by mohlo být nebezpečné. Tak, já se teď pokusím dojít. Myslíte, že po mně ten Enderman půjde, když se k němu přiblížím? Že jsou tady jako přeprogramovaní. Tak, to on úplně zmizel. Možná, že lépe. Tak, zabijeme Nagu. Protože to je bambula. A tady jsou teda všude. Au, teď si teda kousla, potvůrko. Tady je zombík. A další zombík. A tady jsou jakési divné hory. Což by mohl být dungeon. Já tady chodím po něčem, když se kouknu na tu minimapu, tak se mi zdá, že tam jako furt něco je, ale že je to v podzemí a já nemůžu najít vstup. A možná jsem vynechal jenom nějakou stezku, odbočku v tom mém dungeonu. Ale co jsem koukal třeba, tak tady by mělo být mnohem víc dungeonů. Nejenom jeden. Nejenom jeden na celé mapě. Tady alespoň myslím, doufám, že to nezměnili. Umři. Ahoj. Máš se. Tak jo, tady je slepička. Ta nás nějak neohrožuje. Já máme level. A tady vlk. Ahoj vlku. Já mám spoustu kostí, co ty na to? Pup. Já chci vlka. Pojď sem, vlku. Dal jsem ti spoustu kostí. Budeš mě bránit. Budeš se mnou bojovat a zabíjet všechno, co já. Zab ho!
On je nemlátí, on je nekouše. Jsi ale neschopný vlk. Hele, tak zombíka ale bys mohl zvládnout, ne? Oh, já jsem na tebe kliknul pravým a ty jsi sednul. No, psi jsou tady bambulové. Koukám, celkem neužiteční. Tak, tamhle zabijeme pár zombíků. Takže já myslím, že pro dnešní díl by to bylo všechno. Napište mi v každém případě vaše názory, rady a cokoliv. Já budu jenom rád, tak, no, proto pejsku. V příštím díle bychom se teda podívali na nějaký další dungeon, pokud nějaký najdeme. Děkuji předem za všechny rady, které mi dáte, protože počítám s tím, že spousta vás tenhle mod už hrála. Jak vás tak znám, vy máte většinou velký rozhled o věcech, pojď sem. Já chci dalšího psa. Tak, nesej si do stromu. Tak, tady zmydlíme tohle bambulu. Zapte ho, ano. Koušou si. Tak, já se s vámi tedy pro dnešek loučím, děkuji moc za shlédnutí a uvidíme se brzo u nějakého dalšího dílu tohoto úžasného pořadu. Ne, úžasný není, ale doufám, že se vám líbí. A tenhle mod budeme chviličku hrát, než si zprovozním nějak ten Minecraft s mody. Já se nechci dívat na tady z toho bambulu. Tak, než si zprovozníme ten můj svět s mody, respektive než já ho zprovozním. A do té doby, adios.